vás u dalšího podzimního podcastu Dvě duše, do kterého jsem si pozvala ženu, která mě obohatila na mé cestě k druhému porodu, Katku Plzákovou, lektorku předporodní přípravy s technikami hypnoporodu a gravid jogy a maminku dvou chlapečků. Ahoj, Káťo. Ahoj, děkuji za pozvání a ráda, že teď můžu být na té druhé straně a když vlastně někdo ptá mě, tak jsem zvědavá, jak mi to půjde. No, já se taky těším. A je prosím tě něco, co bys chtěla dodat k sobě, co jsem tam třeba neopomněla, nebo co bys chtěla víc vypíchnout, co tak je asi za tebe. Tak že důležitý pro mě, nebo víc, aby tam zaznělo, je, že jsme se potkali přes projekt Porod je krásný. A to je vlastně projekt, který vedu se svojí blízkou kamarádkou Petrou Zavadilovou a jsou to kurzy předporodní přípravy s technikami právě toho hypnoporodu a gravity jogy a vedeme je pro jednotlivce, ale samozřejmě převážně pro páry. Jasně, jasně. Mně napadá, když jsem to takhle uvedla, tak mě napadá vlastně, jak teď vypadá ta tvoje role lektorky a máme dvou kluků v té současné době, jak je to všechno vzhůru nohama, když je teď všechno zavřené, tak jak všechno kloubíš dohromady? No tak myslím si, že jsem na tom podobně jako spousta ostatních maminek. Snažím se být co nejvíce v klidu. Aha, k tomu mi hodně právě dopomáhá vlastně paradoxně i ten hypnoporod, ale není to paradoxně, protože hypnoporod vychází z jógy. Takže pro tu svoji nějakou denní hygienu, duševní hygienu, tak se snažím hodně meditovat, dělám takovou tu meditaci všímavosti, kterou vedeme i pro těhotné maminky, ale samozřejmě si to uspůsobím na to, jak se cítím já v tu chvíli. No dále se teďkom vlastně už rok a něco věnuju otužování, takže mi hodně pomáhá studená sprcha, nebo se jít udělat takový ten dip do Berounky nebo do místních lomů, který jsou opravdu úžasný. No a samozřejmě ten život vypadá úplně jinak než předtím, hlavně z toho pohledu, že jsme všichni hodně online. I to, že teď si povídáme, tak jak si povídáme. Tak je to pro mě jiné. Ty hodiny, které vedu, jsou buď to přes Zoom, kdy ty ženy mohou vidět aspoň v obrázku, jak se hýbou a mít s nima alespoň minimální kontakt, ale některé ty hodiny v nějakých studiích jsou, že vyloženě stojím před kamerou a mám pocit, že jsem někde na nějakém jevišti a teď se snažím si tak představovat, co ty ženy asi prožívají v ten moment, kdy já se snažím s nima ladit na porod a je to takové úplně zvláštní, trochu bych řekla i odcizení, ale na druhou stranu zase velké, je to takový paradox, odcizení, ale na druhou stranu zase jako hodně se musím ponořit sama do sebe, abych se cítila ten klid, tu stabilitu, abych ze mě šel ten klid, i přesto, že to je pro mě velmi nekomfortní. Nevím, jestli jsem odpověděla, ale tak nějak jsem se snažila říct, že ten klid samozřejmě nemám úplně, i když dělám jogu a potýkám se s ním od rána do večera a je to pro mě samozřejmě náročné a zvlášť v téhle době jako nejsem asi sama, cítím velkou nejistotu. Nějak mi připadá, že když bylo období na jaře, tak tam jsem se cítila tak nějak klidnější, nebo jsem tu situaci přijala velmi klidně, aniž bych to příliš analyzovala. A teď na ten podzim mám větší problém to přijmout, protože nějak mi přijde, že na jaře jsem věděla, že to tak bude, a že nějakou dobu prostě bude období, v kterém budeme více pospolu. Taky to bylo nový, začali jsme vlastně více jako rodina žít, začala jsem poznávat svého manžela, jak funguje, jak chodí pro děti, jak s náma tady žije, bylo to vlastně krásný. Ale teď na ten podzim, jak je tam ta nejistota, že nevím, jak dlouho to bude trvat, tak se musím hodně vracet do té přítomnosti a pořád si to jako zvědomovat, že každý okamžik je ten krásný a tak tomu pomáhá jak yoga, tak hypnoporod. Jo, vidíš, to si tak trošku odpověděla už i na moji jednu otázku. Přesně jak vnímáš ten rozdíl mezi tou karanténou vlastně na jaře a jak teď, jak jsme vlastně spolu natáčeli to video k podpoře žen, jak to bylo takové hodně intenzivní a hodně jsme se do toho nořili a bylo to fakt jako, že jo, bylo to prostě hodně.
A jak je to vlastně teď, jak to najednou jako plyne jinak a vlastně i u tebe se změnilo i to, že máš teď školáčka, že jo, a že najednou musíš být i ještě další role, že jo, najednou maminka, lektorka, ale do toho ještě teda učící, že jo, to nechtěla, ale já to řeknu, paní učitelka, najednou seš. Je to tak, je to náročnější i v tom, že my vlastně je pro mě těžký přijmout, jak ta doba teď funguje, protože, ale to je asi prostě normálně vývoj každého člověka, že už se cítím jako pak jiná generace a že mi připadá zvláštní, že vlastně první setkání mého prvňáčka s nějakým návykem školním je, že sedí před tabletem hodinu a se svými kamarády vlastně komunikuje přes tenhle ten online svět. Tak jsem s tím trošku bojovala, až jsem si řekla, že ale vlastně ten svět takový je. Tak to je. Takže ho v tom podpořím a samozřejmě ho nebudu od toho úplně, ho neodříznu. Naopak mu tedy ukážu, jaký jsou na tom ty pozitiva, co mu to vlastně přinese. Jo, tak to pojímáš dobře. Zajímavé. Jo, je to trošku teda paradox, a že vlastně se snažíme ty děti ochraňovat před sítěmi a před počítačema a najednou vlastně není jiná možnost a musíme to dělat takhle, jak to prostě, nebo já ještě zatím ne, teda, ale jako maminky prostě musí. No ale připomíná mi to vlastně takovou to moje období předtím, než jsem byla matkou, kdy vlastně jsem dělala v korporátech a připadá mi to jako nácvik toho mýho, že jednou může vlastně tímto způsobem pracovat, protože takhle jsme pracovali, protože jsem měla na starosti Evropu, takže komunikace s cizinci byla přes tyhle ty online rozhovory. Tak je to takové zajímavé a zase si říkám, jako, že to je ten současný svět a tak, jak jsem už říkala, tak se s tím teďkom nějak zžíváme. Dobře, děkuju a já se vrátím zpátky k porodům našemu tématu. Tak mě zajímá, přiblíž mi, jaká vlastně byla ta tvoje cesta k hypnoporodu a jak se vlastně zrodila ta myšlenka vůbec jako studovat tu předporodní přípravu od Catherine Graves, jak se vlastně k tomu došla? No, tak všechno je teda vychází z mého osobního příběhu. Jak jsem tady naznačila, tak před dětmi jsem dělala v korporátech. Dost mě to tam bavilo a myslím, že jsem měla i celkem takovou přívětivou pozici. A až porody dětí mi nějak změnily moje vnímání toho světa. Dřív spíš bych řekla, že jsem jela v takovém tom rytmu, kdy pořád pracujete, pak možná se jdete do fitka zacvičit, nebo někam možná zaběhat, jezdíte všude možně po světě, tak jako konzumujete ten život, který přichází, protože na to máte čas i peníze. Máte určitou moc, ovládáte určitý tým lidí, takže nějak jako to, co jsem potřebovala si v tu dobu naplnit, tak to bylo a spoustu věcí, které jsem se tam naučila, tak vlastně používám i teď. Takže to bylo jako taková hezká etapa. Ale pak přišlo teda těhotenství, které nebylo úplně pro mě plánované. Bylo to velké překvapení a myslím si, že nebudu první, nebo si takových žen víc, kdy já jsem vlastně ani tu roli té matky moc nechtěla přijmout. Mě vlastně ten svět, který jsem si žila, bavil. A to se tak nějak i pak projevilo při samotném porodu. Celkově z té role té ženy, která má spíš funkci mužskou, rozhodovací, vlastně ten porod vás vede k tomu, abyste se odevzdala porodnímu procesu, což je většinou velmi těžký úkol, pokud jste zvyklá všechno mít pod kontrolou a vlastně opravdu o tom odevzdání se. A tak se to projevilo i u toho prvního porodu. I přesto, že jsem byla dostatečně informovaná, protože zase jsem nic nenechala na náhodě, měla jsem domluvenou dolu porodníka a i porodnici, tak všechny tyhle ty tři základní pilíře, plus ta informovanost, mi nějak nevyšly. A ta informovanost nebyla dostatečná, to je jedna věc, protože jsem spíš byla v tom ráciu, jako na co mám nárok, co potřebuju a byla tam spíš taková jako zaťatost. Ale neměla jsem tam právě ten takový ten touch toho hypnoporodu, což je vlastně víc takové to jako pocitové, jak u toho porodu si mohu dovolit se cítit a jaký ty pocity tam můžu prožít a vlastně i v tom těhotenství já se to můžu vyzkoušet tím, že se ladím s miminkem a u toho porodu mi to přijde naprosto přirozené.
Hypnoporod totiž vás jako probudí to, co všechno my v sobě máme, a není to, že bych jako to musela se naučit, to všechno ženy v sobě mají tu výbavu, ale ten hypnoporod to probudí. No a u toho prvního porodu tedy ten porod nedopadl podle mých představ, protože jsem se vůbec neotevírala a vlastně ještě jsem se dostala do takové pasti, že jsem byla už v té porodnici příliš dlouho, přišel tam určitý nátlak, kdy nakonec to skončilo akutním císařským řezem. A to je třeba téma, který jako celý ten můj porodní příběh třeba můžeme rozebrat někdy jindy, ale ve zkratce po porodu jsem se necítila vůbec dobře. A měla jsem těžké deprese a vůbec vlastně celé to mateřství mě hodně, jako bych řekla, také to moje ego trochu utrpělo a v podstatě mě učilo k určité pokoře. No a ta pokora přišla právě v tom, po těch 6 měsících, kdy já jsem si vlastně dovolila být matkou a řekla jsem si, že je to v pořádku být matkou a že není důležité být dokonalou matkou, ale taková, jaká jsem prostě dostatečná. Přišlo druhé těhotenství a tam už samozřejmě jsem měla nějakou zkušenost za sebou, ale věděla jsem, že to potřebuji pojmout trochu jinak a dozvěděla jsem se o těchto hypnoporodních technikách a když jsem přijeli takové dvě slečny, sestry, které mě úplně nadchly do A centra, jedna žije v Americe, dělá dulu a druhá je dula v Anglii a přijeli sem jenom prostě mimořádně udělat tady kurz hypnoporodu v A centru, jak jsem se tam přihlásila s partnerem a bylo to pro mě zlomové, protože ty hypnoporodní techniky jsem použila při druhém porodu, který byl laskavý, byl transformující ve smyslu, že byl spíš zahojil ty mé rány, transformující byl ten první porod, ale byl takový ozdravný pro mě jako ženu a pohodlný, měkký, jemný, no prostě jsem si to, bylo to fakt nádherné a na základě téhle zkušenosti, kterou jsem měla, a bylo to období, které jsem sdílala právě i s tou Petrou, s tou kamarádkou, kterou i ty znáš. A ona taky hypnoporodní techniky potom u svého druhého porodu použila. A obě dvě jsme si prostě notovali, jak je to vlastně jednoduché, jak stačí pár věcí, maličkostí, že nám předat. Říká se tomu sice kouzelně hypnoporod, ale v podstatě je to jako ladění na miminko, uvolnění, který vychází z jogy, takže by bylo fajn to předávat dál. A tak jsme se rozhodli, když Teodorovi, tomu druhorozenému, bylo okolo 1 a 3/4, a tak jsme obě dvě odjeli do Anglie, kde jsme si u Catherine Graves udělali tedy certifikát KG, hypnobirthing, a vznikl projekt Porod je krásný, který už je, vlastně už bude teď v únoru 3 roky fungovat. Vidíš to. Já si myslím, že jsem vás opravdu chytla úplně na začátku. Druhý. Vidíš první to, na páčku a druhý byl s tebou. No, na Břevnově. A to bylo fakt, protože mě docela tu dobu mrzelo, že jsem nemohla být s mým mužem, protože ten první jsem si užila s Ivanou Koenigsmarkovou přesně v A centru. A to bylo jako skvělý, protože právě ona dokáže dobře vtáhnout, že jo, ty muže do toho děje, víš, že má takovou v sobě tu víc mužskou energii a ti chlapi se tam pak cítí jakoby dobře. A právě, že teď jsem u vás jako už jsem nemohla, protože už někdo musel být s naším prvním vítečkem, takže to mě vlastně zpětně jako mrzelo, ale jako užila jsem si to a neměla jsem pocit, že by to bylo teda nějak jako podruhý, jako měla jsem pocit, že fungujete už strašně dlouho a jako já jsem přesně, jak jsi říkala, že je tam takový jako zvláštní předsudek vůči tomu názvu, což ale výsledku vlastně je něco tak strašně přirozeného, že jo, to je prostě jenom nějaký jako sled technik, který vlastně děláme i v józe. Takže možná klidně představ vůbec jakoby celý ten systém nebo tu hypnoporod jako takový, aby... Ono jako hypnoporod vychází z toho anglického slova hypnobirthing. A my jsme si uvědomovali, že to tak jako trochu zavání ezoterikou nebo takovým nějakým opravdu hypnotickým stavem, kdy se vlastně dostanete do stavu, kdy si já třeba, jako kdo by vás tam dostal do toho stavu, si s vámi můžu dělat, co chci. A tak to jsme si uvědomili, proto jsme i zvolili slovo nebo afirmaci krátkou pro název toho našeho projektu Porod je krásný. A vlastně jsme chtěli i tak trochu šokovat, protože pro někoho porod je krásný může být až trošku
jak bych to řekla, že se chceme někomu vysmát, ale opravdu on může být krásný. Mm. A hodně záleží, jak vy sami ho vnímáte, co vlastně to krásno pro vás znamená. Ale zpátky tomu hypnoporu, no to vychází, hypnoporu vychází z hypnózy. Ono to v tom hypnobirthing, tom slovu je. A hypnóza má vlastně podobný nápad, nebo je tam ten podobný princip. A ona tedy říká, že v soustředěné formě vy necháte odejít všechny negativní myšlenky a nahradíte je těma pozitivníma. Hmm. Což je jakoby yoga. Využívá právě se vizualizací, afirmací, využívá se dechu, využívá se relaxací, které právě jsou vedeny tak, aby ty vizualizace a to slovo, které zvolíte, vás ladilo na to pozitivno, na to, že jako já se cítím silná, dostatečná, mé tělo je uvolněné a klidné. A je tam důležitý to propojení mysli s tělem. No a záporod je krásný, my jsme ještě k tomu přidali, že hypnoporod je hlavně teda v České republice, ale taky v každé, jakékoliv jiné zemi, je o informacích, že je důležitý, aby ona měla dostatek informací, aby pak mohla dělat ta informovaná rozhodnutí a byla respektována, ať její rozhodnutí jakékoliv, aby věděla, že si může dovolit třeba říct ne něčemu a že je to v pořádku, nebo naopak, že má právo si zvolit třeba jinou možnost než ty, co se nabízí. Hmm. Takže vlastně vaše kurzy je ještě, kdyby třeba i řekla, jak jako probíhají, oni byly, nebo jsou pořád, že jo, dvoudenní a jsou vlastně i pro jednotlivce, i pro páry, viď? A tak jako ve zkratce třeba jakoby to, co tam ty ženy můžou se svým partnery zažít s námi. Tak jako, co je unikátní na našem kurzu je, že ho vedeme dvě. Takže dvě naprosto rozdílné osobnosti s naprosto rozdílnými příběhy. Krásně se doplňujeme. Já mám za sebou dva porody. Má kolegyně Petra má tři porody. Každý ten porod byl úplně unikátní, takže vlastně můžeme říkat ty zkušenosti z vlastní praxe. Dále se snažíme, je teda fakt, musíme říct, že poslední dobu k nám chodí převážně páry a se tak jako sem tam nějaká žena najde, že přijde, ale nebo dorazí třeba i s kamarádkou, což je taky fajn. Ale nikdy se ta žena tam necítí nějak navíc, nebo že by byla neopečovávaná. A co vlastně probíráme? Ono to ze začátku tak jako vypadá hlavně pro ty chlapy. Jo. Dva dny, teď tady budu jako nějakým jogovým studiu sedět a nějaký dvě ženský mi budou právě o porodech. Tak. A rodit. Ano, prostě, takže fakt většinou ty chlapy tam chodí, je to vždycky zábavný zjistit, tak se vlastně o nás dozvěděli, ale většinou je to, že jako mají rovnou nařízeno, že mají jít tu a tu dobu, nebo dojde i k nějaký jako takovému napětí okolo toho, ale fakt se nám nestalo za celou tu dobu, že by ty chlapi toho litovali. Protože oni tam jdou vlastně s těma informacema nulovejma. A pro ně je ten kurz nabitý úplně jako maximálně možným množstvím informací. Děláme to i zážitkové, takže se snažíme hodně prolínat to právě s gravity jogou. To neznamená, že jenom frontálně povídáme, ale je to prolínaný i meditacemi, různými úlevovými technikami, které učíme partnery, aby věděli, jak ženě být nápomocný. Hodně se věnujeme i mužům a jejich roli u kůru. Vlastně projdeme celý ten systém, aby žena i muž pochopili, jak porod probíhá, věnujeme se všem dobám porodním, první době, druhý, třetí době porodní, placentě. Vždycky to prolínáme i nějakými třeba ilustracemi, tak, aby bylo vidět z praxe. Dost často dáváme příklady z praxe. No a vzhledem tomu, že Petra je inženýrka ekonomie, tak taky dodává hodně čísel a statistik, abychom... To mají muži rádi možná, ne, tyhle faktické věci. My vlastně jsme se tak tuhle jako shodli, že ten náš kurz je převážně pro muže, že ty ženy většinou tam přijdou, jsou jako naladěné, ví, co chtějí, hodně si toho nastudovali, jako je to prostě fascinující stav, takže většinou jako málo která žena si jako o tom něco nezjistí.
A pak vlastně je pro ní těžký předat ty informace tomu muži, který úplně ne vždycky naslouchá. A ten kurz je úžasný v tom, že oni tam jsou v tom. A hlavně ten chlap vidí, že tam nesedí sám jako jedinej chlap. Jasně. Ale je tam dalších třeba 10, který jsou na stejné lodi. Mají tam i takové malé okénko pro muže, takže oni si jako vzájemně i pak povídají, podporují se. Myslíme teda i na ně, aby se cítili komfortně. A minimálně ten kurz přinese... že vzniká nový dialog mezi tou ženou a tím partnerem a určitě vždycky ten náš kurz přinese je klid a rozpuštění obav a strachu, který přichází spojený s porodem, ať je ten strach týkající se čehokoliv. Mm-hmm. To se řekla úplně přesně, že vlastně i ti muži pak to je jako vyzkoumaný, že pojmou asi prostě fakt maličko prostě slov toho, co ta žena vlastně za ten den říká, že žena řekne nějakých 21 tisíc slov a on z toho pojme třeba jenom 3 tisíce. Takže já věřím, že ty 2 dny z toho pro něj vlastně musí být jako hodně, ale zároveň já mám takovou zkušenost, že jako když se ty ženy snaží doma něco tomu muži vysvětlit, jak co funguje, tak to je prostě rovnou, jsou v tom, jsou vlastně najednou v tom šuplíku šum pro ty chlapy a prostě neposlouchají, takže tam je potřeba možná jenom nějaká jako autorita nebo prostě někdo jiný, kdo jim to hezky vysvětlí a prostě je tam ta pozornost a podpora těch ostatních mužů, takže to se řekla úplně přesně, což mi navádí jako... A ještě něco je skvělý, že oni tam jsou relaxace hypnoporodní, u kterých většinou ty muži usnou okamžitě a mně se jako i hezky víkend zrelaxují. A pokud už mají děti, tak je to takový randění. Jo? Oni mají jako vlastně konečně čas sami na sebe. Přesně. No a teď teda v téhle době, kdy se nelze setkávat, tak naštěstí máme k dispozici online kurz, který samozřejmě prožitek úplně nezískáte, ale zase tam máte ty videa přetočený a můžete si tím tématům vracet. Můžete se stále jako si doplňovat to, co třeba vám není jasné. Jasně. Mě napadá ještě, jestli je nějaká technika, kterou ty ženy opravdu mají, nebo ke které tíhnou úplně nejvíc, nebo která je vlastně pro ně taková nejvíc stravitelná, kterou u toho porodu fakt používají. A případně i ta tvoje vlastně, kterou si ty nejvíc využila u toho porodu. Víš, jakoby co z těch hypnoporodních technik? Protože ne všechny třeba jsou pro všechny použitelný, aplikovatelný, tak co třeba k čemu nejvíc tíhnou ženy i ty vlastně, jako k čemu si nejvíc tíhnou. Tak já nejdřív budu mluvit za ně, co si myslím. A je to takový, že tu informaci získáváme, nemám jako průzkum od všech žen, ale ty, co se k nám jako zpátky nějak vrátili a řekli nám svůj porodní příběh, tak tam nejčastěji jim pomáhá dech, což pracuješ i ty na svých hodinách, ale je to dech konkrétně pro první dobu porodní. Ten dech pro druhou dobu porodní už není tak sympatický všem ženám, ne každá si ho osvojí, který je spíš podobný takovému tomu opravdu dechu ujjayi, ale není tam to stažení té štěrbiny, je tam spíš povolení a soustředění se směrem dolů. Tak to je ten dech. Do dalšího jim hodně pomáhá, jsou ty naše audionahrávky, nebo jakékoliv audionahrávky hypnoporodní, které poslouchali, opravdu si vytvořili Pavlovův reflex, což je taková ta práce, kdy už já, když nejsem prostě jogínka, která dokáže se zmeditovat okamžitě, tak díky těm afirmacím třeba, nebo hypnoporodním relaxacím, které vy posloucháte, když se cítíte dobře, třeba než jdete spát, jste uvolněná v klidu, tak se vytváříte takzvanou kotvu. A ta kotva spojuje to uvolnění a klid, což je třeba ta audionahrávka, s tím, jak se teď cítíte. A ten Pavlovův reflex vám pak pomůže, že při samotném porodu si prostě tu audionahrávku pustíte znovu a už jenom jak slyšíte ty první tóny nebo ten hlas, který jste zvyklí, tak dostáváte ten pocit jistoty a bezpečí, co žena potřebuje k porodu. A zároveň ten Pavlov reflex to vaše tělo povolí samo. Jo, pomůže tomu. Tak to jim jako hodně pomáhá. Někdy jsou i ženy, které nám říkají, že, a to je hodně individuální, ne každá to tak má, že jim hodně pomáhalo to, že ten manžel byl informovaný a dost třeba jeho doteky jim pomáhaly, což třeba jako u mě tak nebylo, u mýho porodu. U mýho porodu mně se osvědčilo, jak jsem prostě i na ten výkon byla vždycky, tak to ve mně zůstává, tak mně se osvědčily ty vlídný slova,
Takže to, že Dula věděla, že potřebuji slyšet, jak se vedu výborně. Jo, takže slovo vedeš si výborně, jsi úžasná, vše je v pořádku. To se osvědčilo mě a pak v tu chvíli, kdy já jsem měla typickou takovou přechodovou fázi, která se i tak jako popisuje různě v literatuře, že ta žena už jako říká, že už toho má dost a jestli to bude takhle dál, že už jako fakt nechce, začíná to tak trochu vzdávat, tak v tu chvíli můj manžel pustil ty audio nahrávky a konkrétně to byly afirmace, kdy zase tam bylo to ladění, třeba afirmace typu každá vlna, která přichází, mi připomíná, že brzy budu držet miminko v náruči, nebo dýchám s každou vlnou, vítám ji, říkám jí ano, tak to mi hodně pomohlo. Jo, tak to je hezký a možná mě tak navádíš na jednu věc, že, kterou já s ženama taky řeším hodně a to je, že si myslím, že nejdůležitější je v podstatě v tom těhotenství tak nějak jako poznávat, jaké jsme. Vlastně si fakt přiznat tu přirozenost, jestli právě jsme ještě víc v tom výkonu, jo, nebo jestli jsme už v té ženské energii a je jasné, že v tom těhotenství je dobré se přiklánit té ženské energii, ale zase nemůžeme prostě během 9 měsíců změnit naši osobnost, jo, to je prostě nesmysl. To se třeba děje pak přesně až v tom druhém těhotenství, že jo, tam už jsme víc jakoby naladěné na tu ženskou notu, ale vždycky říkám, jako poznejte sami sebe a přiznejte si, jak co máte, jaké máte ty strachy a co chcete a nechcete a přesně každá nemusí mít jakoby ten vztah k těm třeba afirmacím. Některé z nich se může víc lépe poslouchat, relaxace. Je to u každé jinak a ty si přesně potřebovala slyšet, jo, je to v pořádku, vedeš si dobře, jo, protože víš, že ti to prostě vyplaví ten oxytocin a prostě má to tam ten efekt. Tak je fajn přesně si to přiznat a poznat to, přiznat si to a pak to sdílet s tím svým partnerem, aby on vlastně přesně věděl, jak to má jako během toho přistupovat nebo té dule nebo porodní asistence. Takže to se řekla úplně přesně. A mě zajímá ještě taková jedna věc, co si vlastně myslíš jakoby celkově jako z těch příprav na porod, co je v podstatě, když já teď mluvím o té autenticitě, co je podle tebe jakoby to nejzásadnější u té ženy v rámci té přípravy na ten porod? Když těch 9 měsíců, tak je to krátká doba. No. Ono jako vlastně, jestli to bereš jenom z té autenticity, tak aby ta autenticita mohla být, je potřeba, aby opravdu ona měla informace a bylo vytvořeno bezpečné prostředí, aby si to mohla dovolit být sama sebou. A to je vlastně jako úplně, až je to takové, není to tak zletné, není to tak jako ezoterické nebo jako jemné, ale opravdu vy potřebujete mít informace, vy potřebujete vědět, co chcete, jak to chcete, potřebujete mít porodní plán, potřebujete vědět, jaký je váš porodní tým, potřebujete si aspoň jako předpřipravit, jaký typ lidí chcete vytahovat. A pokud to dáme do té ezoteričně, tak opravdu já, když mám ty informace, tak já se na to pozitivní začnu ladit tím, že vím, co chci. Takže když já vím, že chci mít přirozený porod, že chci být při porodu respektována, že chci se cítit bezpečně milovaná, tak já si to představuju v té hlavě a ono se to jako začne dít. Takže ta autenticita, aby mohla ta žena být opravdu ve své té rodící síle sama sebou, tak potřebuje se cítit bezpečně. A každá z nás to bezpečí máme někde jinde. A pokud v porodnici, nebo doma, nebo kdekoliv jinde cítím nějaké nebezpečí, napětí, strach, nějakou nejistotu, tak je potřeba s tím pracovat, jak jsi to říkala ty. Prostě tak jako jogínsky. Tak aha, takhle to mám. Jo, takže já, prostě mě vadí tohle a tohle, třeba vadí mi, jak na mě lidi koukají, tak když vím, že mi to vadí, tak to nějak neanalyzuju, že bych byla divná, nebo prostě nechám to jenom tak plynout, dám tomu tu pozornost a pak až když to znova přijde u toho porodu, tak už mi to nezaskočí, protože já vím, že prostě mi to vadí a tak s tím můžu pracovat a ta práce je v těch technikách, které jsou jako hypnoporodní, nebo to, co ty předáváš na svých hodinách, že teda se snažím použít ty nástroje, které mám u sebe, abych se co nejvíce ponořila sama do sebe a mohla v tom procesu zůstávat. Pro někoho je to dech, pro někoho je to, že si zavře oči, pro někoho je to pohodlí typu, že mě někdo dula nebo partner hladí, když tam nemůže být dula ani partner, tak vím, že se to pohodlí umím sama vytvořit,
třeba si v porodnici můžu udělat takový ten pocit, že jsem doma, takže si tam dám svoje obrázky, svoje oblíbenou, já nevím, svůj poštářek oblíbený, nebo tričko svého partnera. A v tu chvíli já můžu být opravdová, to jsem pak já. Ale pokud se necítím bezpečně, tak se zavírám a potom vlastně ten porod se různě jako může pozastavit, ale není to konec, vždycky s tím můžu pracovat. Vždycky je možností, jak ženu opět vrátit do toho porodního procesu. Jo, tak to se řekla hezky, přesně ta informovanost vlastně a ta informovanost začíná už vlastně v prvé řadě u sebe, poznat sama sebe a informovat se vlastně o tom všem, co může a nemůže. Dovolit být sama sebou je pro nás někdy jako těžký, protože si jsme zvyklí, nebo já to tak mám, že jsem byla zvyklá na hodně velkou kritiku a dost jsem tu kritiku jako špatně snášela, ale až s těma dětma jsem pochopila, že jsem dobrá taková, jaká jsem. A že to dělám, a je dobrý vědět, jaký jsme. Dovolit si být sami sebou je fakt jako velmi osvobozující. Přesně tak. A já se teda myslím, že to fakt přichází až s těma dětma. Protože předtím... Děti, neklesejte na mysli, pokud tohleto posloucháte, že vy byste takové být nemohli. Vy jste vlastně autentické v tom, jaké teď jste, protože vás utváří to prostředí, které teď jste. Ale pokud jste otevřené novým věcem a dokážete u porodu zůstávat v tom daném okamžiku a přijímat to, ne, že to je hrozný, že se to nedá zvládnout, ale naopak takhle to je. A já teda teď tady s tím plynu, tak vlastně máte 50%, 60%, 70% práce je uděláno. Potom ono se to všechno děje samo. Jo, přesně tak. Je to prostě to přijetí těch věcí, sebe a těch okolností a tak. No. Jo, ale je to proces samozřejmě. Je to obrovský proces, to víme sami moc dobře. A ty jsi už trošičku naťukla tu úlohu muže u porodu. Jak to víc vlastně ještě jako vnímáš? Jak vy je tam třeba i připravujete případně? Jak jsi ty měla svou vlastně zkušenost třeba jakoby s úlohou muže? No tak já bych hlavně chtěla říct, že vlastně neexistuje návod na jeden dokonalý porod, tak taky neexistuje ani návod pro tu nejlepší roli otce u porodu, nebo jakou vlastně tu roli tam má. Zase je to dynamika těch dvou a je to o tom, co ten muž cítí, že by chtěl dělat, jakou by chtěl tu roli zaujmout. A těch rolí je několik. Jo? A on právě tím, že je na tom kurzu, tak si sám navnímá, co by chtěl dělat. My je jako do ničeho nenutíme, neříkáme, hele, tak jestli chceš, aby tvoje žena dobře porodila, musíš udělat to a to. To vůbec, jo? To naopak vytváří napětí. Je to vlastně zase opět nácvik na to, budu poslouchat autority. A nebudu naslouchat tomu, co já vlastně vím, že umím, nebo čím můžu být nápomocen. Takže spíše navádíme k tomu, aby si sami navnímali, co je pro ně to nejlepší. A ty role mohou být různý. Jedna je, že třeba ten muž opravdu je jenom výtač. To znamená, že jako přichází k tomu porodu a je tam pro tu ženu, ten moment zrození jejich rodiny, pro ženu i pro miminko, pro ně. Nebo to může být logistik. To znamená, že celou dobu obstarává, aby se žena cítila dobře, dává jí napít s pití s brčkem, hladí záda, kostrč, používá rebozo, jsou ženy, muži, kteří se to všechno i naučí u nás na kurzu, jsou s tím úplně nadšený. Nebo obstarává tým, který tam je na ně milej, komunikuje s nima. A pak třeba to může být ještě třeba role a takového toho opravdu jenom, že tam jen tak je. A to, že tam jen tak je, znamená ale, že není na sociálních sítích na mobilu, ale že tam s tou ženou je. On jako na ní laskavě kouká a je tam s ní. A podle toho, když ona potřebuje, tak se chvíli z něho stane logistik a možná pak z něho bude samozřejmě i ten výtač. A třeba tady v té, jako té být v tom přítomném okamžiku je pro nás někdy hrozně těžký, protože za první porod samozřejmě může trvat půl hodiny, ale může trvat i týden. A o nás ale podle toho, jak dlouho trvá, nás učí právě být v té přítomnosti to, co je důležité. Protože to, co je důležité, je být u toho a být tam. A když tam nemůžu být, tak tam být aspoň na dálku myšlenkama, jako to mají třeba ty Maoři, oni u toho porodu přímo nejsou. Ale on ví, že ta žena rodí a on je ponořený sám do sebe a myšlenkama vlastně se propojuje s ní, s tím miminkem a jako ji podporuje i takhle na dálku. Takže když se třeba vám i by stalo, že by manžel nemohl přijet, tak to neznamená, určitě to neznamená nějaká výtka, že u toho nebyl.
pokud on jako je v myšlenkách s vámi, tak pořád je vám jako oporu. Ale to už je takové moc ezoterické, já jenom chci říct, že ta role toho otce u porodu je hodně individuální a oni si sami najdou, co budou dělat a co chtějí dělat. Někdo třeba z nich jako je zase hrozně dobrý v komunikaci s personálem, takže hodně jako komunikuje ohledně toho porodního plánu a někdo spíš tedy laská, líbá, objímá a všichni muži většinou si odnáší základní doporučení a to je, říkej své ženě, že je skvělá, úžasná, že si vede výborně a že je vše v pořádku. A hledejte společně pohodlí, vyhýbejte se slovu nepohodlí, pohodlí hledejte společně. Tak to se řekla krásně. Jo, to měl úplně naprosto stejně a je prima, že jsou muži, kteří vlastně do toho jdou s tou chutí, vlastně vědomně a zase ti, kteří fakt nechtí, tak si myslím, že bych jim na to dala ještě čas, že bych je prostě nenutila, opravdu pak je to spíš takové jako protichudné. Takže, ale ty řekla, to potřebuji doplnit, to máš úplně pravdu, protože když ten muž tam jde s tou energií, já tady bejt nechci, tak vytváří v sobě pocit odmítnutí a takového naštvání. Adrenalin se začne vyplavovat do jeho těla a ten adrenalin se potom přenáší i na tu ženu. A ten adrenalin, jak víme, pokud je ho velké množství, víc než toho oxytocinu, tak porod zpomaluje. Takže je to vlastně jako lepší v tu chvíli, pokud tam nechci být, tak tam raději nebýt. Přesně tak. Dobře, děkuji moc. A mě zajímá jedna věc, taková ještě trošku z jiného soudku. Ano. A jaká je tvoje nejoblíbenější těhotenská knížka? Jo, no to mě zajímá. Těhotenská knížka. Já jsem vlastně nad tím přemýšlela, že jako ta inspirace, která přichází pro ty moje hodiny, je spíš z jógy, než jenom jako těhotenské. Ale z těch těhotenských, kromě Michela Odenta, kterého ty několikrát cituješ, kniha Znovu zrození, tak to je taková... Znovu zrozený porod. Ta je samozřejmě taková jako Bible, bych řekla. Potom Ingeborg Stadelmann mi přijde, že je taky, ale jsou tam už chvíle, když už si ty knihy pročítám, jak už sama mám jako názor, něco, tak už úplně ze vším nesouhlasím. Jo? Jsou tam chvíle, kdy si říkám, doufám, že si tohle někdo nechytne, ale je to, jakou říct si máš, tolik nabereš. Pak je hodně výborná Jeanette Balaskas. A od ní mám ráda Aktivní porod, která už bohužel není ta kniha k dostání a myslím, že jsem ti ji i půjčovala. To je ona, jo, já se pamatuju, ten salát. Tak je úplně úžasná, tak kdyby je třeba měla nějaký důležitý informace můžeme třeba jako poskytnout. Pak od ní je i yoga v těhotenství a příprava. Tam jsou taky velmi hezké myšlenky a pěkné proudění. No a pak jsou to spíš teda knihy typu Tao dechu, od Denise Lewise nebo Mark Nepo, protože jsem hodně inspirovaná Lucí Koenigovou a guru joginka, takže to všechno přinesla do toho mýho života. Thich Nhat Hanh, ticho zase, nebo kniha Probuzení od Mark Nepa. No a právě teď bych ráda teda i upozornila, že samotná Lucie Koenigová vydala knihu. Taky už mám. A ta kniha... je velmi jednoduše napsaná a mě to takhle vyhovuje. A tak nějak pro mě mi přijde, že je napsaná. To přesně potřebuji slyšet a zároveň, jak je to i napsané jednoduše, tak ale zároveň tam furt cítíte tu Luci, která je a ten přesah, který to má. V jednoduchých větách velká hloubka a z toho já třeba taky čerpám na svých hodinách teď hodně. Jo, já už mám taky, tak se na ní strašně těším, protože Luci taky sleduju, chodím na její semináře, moc se mi její přístup líbí. A takže určitě poruču tyhle ty knížky, to máš hrozně hezký výběr. A mě napadá ještě, co se týče, když se skočím malinko do dnešní doby, tak liší se vlastně tom, že teď už máme povolený vlastně doprovody k porodu, ale jestli vlastně ty za sebe vnímáš něco, co by s tím, že nám jakoby v rámci té současné situace, protože vím, že prostě na jaře jsme řešili, že opravdu ženy připravovaly na to, že jsou tam sami.
no, že si musí poradit prostě sami. A teď už to tak naštěstí úplně není, ale přece jenom je to dost intenzivní a je to velký tlak na psychiku ženy. Tak co by si za sebe vlastně i doporučila teď ženám, jak se stavit k těhotenství a vůbec jako k přípravě na porod v rámci současné době? Tak oni ty doporučení jsou jako hodně podobný, tak jak to bylo na jaře, ale co tam jako bych chtěla znova třeba zopakovat nebo zdůraznit, že u toho porodu ta žena nikdy jako sama není, vždycky je tam s tím miminkem a že je to vždycky ta souhra té ženy s tím miminkem a pokud ona si dokáže připomínat, že dýchá pro miminko, že jako celý ten proces je pro to miminko, tak jí to může vždycky hezky jako nabudit, podpořit jí, i když tam není nikdo okolo. Ale ten hypnoporod je skvělý v tom, že právě na tuhle tu situaci, kdy se cítím osamělá, nebo mám pocit, že mi nikdo nepomáhá, nebo že jsem na to úplně sama, tak tyhle pocity si můžete dovolit samozřejmě prožít, dát jim tu pozornost jako úplně maximálně, ale u toho porodu už se s nima jako nepřáteli, nechat jenom projít, jako říká právě Lucie Koenigová, myšlenky přichází a odchází jako oblaka na nebi, tak jenom prostě ty to přišlo, tenhle pocit znova, že jsem na to sama, ale já ho nechám pustit dál a pomůže vám právě třeba nějaká ta audionahrávka, kterou u sebe máte, dech, který taky spolu pořád jako spolupracujete, víte, že dech vás ovlivňuje, že vás může hodně podpořit, což vás jako může naučit Veronika na svých hodinách nebo při té na naše hodiny, nebo kdekoliv si o tom můžete přečíst. Pak je hodně dobrý donést ten pocit domova a toho bezpečí. To, co já mám spojený s bezpečím, když máte rádi ty aroma, olejíčky a podobné věci, tak je taky sebou si vzít. Je pravda, že prostě tam třeba nemáte porodní asistentku domovenou a důlu, ale pořád, pokud přijíždíte do porodnice v první fázi porodní, tak vy s ní můžete pořád mluvit. Ona vás může navádět a když ne vy jako žena, tak je tam ten partner, který s ní komunikuje a může být naváděn. Nám se dost často stalo, že třeba partneři nám volají, píšou a my jim na to odpovídáme a oni jako hodně mohou potom tu ženu podpořit a vytvořit ten prostor, aby se mohla co nejlépe uvolnit. Je pravda, že určitě bych doporučovala komunikaci s tou vaší důlou a porodní asistentkou, která drží tu vaší pohotovost ve chvíli, když už žena je jako ve změněném stavu vědomí, to znamená, už jako chce být jenom na jednom místě a prodýchává, tak v tu chvíli bych ji podporovala, ale určitě už bych ne používala telefon a komunikaci s někým zvenku. No, teď nevím, jestli jsem řekla všechno, co jsem chtěla říct. No, já jsem chtěla říct, že teda nejste sami, a že máte pořád ty možnosti, máte pořád ten svůj dech a tu důvěru. Jako, já vím, že když to řeknu, jako důvěřujte tomu porodnímu procesu a miminku, že je jako hrozně těžký to jako si říct, no důvěřu, jak to jako asi mám. Jak to uchopit, vy? Jak to uchopit, ale když budete mít ty informace, že si právě zkouknete ty kurzy online teď v tuto chvíli, nebo si načtete knížky, tak ta vaše důvěra se začne prohlubovat a může se to podpořit právě tím těhotenským cvičením a může se to ještě prohloubit tím, že máte ty relaxace, které pravidelně posloucháte a ono potom tomu fakt začnete věřit a to, jakmile to přijde z vás, tak ta důvěra, to vaše tělo a miminko, že to vše, co se odehrává, je pro vás to nejlepší. Ať je to jakýkoliv, jo, prostě vůbec, když se rozhodnete, že byste třeba i nakonec chtěli si, rozhodnete i pro nějaký zákrok, který byste si představovali, že ne, to v životě ne, ale v tu chvíli se pro to rozhodnete. Ale bude to samozřejmě rozhodnutí, který bude takový jako rozumný, ne takový to rychlý rozhodnutí, ale jako, že vy cítíte, že už teda to takhle, jako i už další možnosti, které jste vyčerpali, tak to prostě udělejte a nerada bych, aby ženy měly pocit, jakože to mají těžší, protože samozřejmě mají to těžší jdu rodit období koronaviru, covidu, to mi zkazilo porod. To není pravda. Protože ženy umí rodit, ať je tyjo, za války se rodilo, za velmi nepříjemných situací a ta žena to zvládne a může to zvládnout velmi laskavě. A je to pro ní vlastně úplně neuvěřitelné, protože v té době jakoby temna, ona prožívá prostě ty nejkrásnější pocity a může si je dovolit prožít úplně naplno. A nikdo to nezastaví. Pokud bude chtít, tak to může prožít úplně naplno. A všechny to v sobě máte. Vždycky to vypadá, že ten porod je něco víc, než jsme my.
ale jsme to my a my to jako vždycky zvládneme. Tak to si úplně nádherně završila, protože si odpověděla i na to, vlastně, co bys těm ženám jako teď vzkázala, aby se cítili vlastně na té cestě podpořené. A přesně jsi to řekla, že vlastně záleží na tom vlastně, s čím do toho jdou, jestli jsou opravdu informované a jestli proto, aby to dopadlo vlastně tak, jak si přejí, udělali to maximum a jestli vlastně do toho jdou s tímhle přístupem, tak vlastně už je jedno vlastně, jak to nějak jako dopadne, ale hlavně to, s čím do toho jdou, opravdu s tím prostě, s tím nasazením a s tím vědomím, že fakt pro to udělali jakoby hodně. Takže si myslím, že s tímhletím bychom to mohli i zakončit, protože to byla taková mantra, mantra na závěr. A chci ti moc teda poděkovat za tvé sdílení, za tvé zkušenosti, příběhy. A já si myslím, že to, že nám teď určitě musí hodně, hodně pomoci, že už možná teď nejsou úplně tak jako vystrašené, jako byly na jaře. Nemám takový pocit z žen, že už nejsou úplně tolik vystrašené, že naopak měly třeba teď na lekcích takovou větší jako sebedůvěru mě přijde, jo? Že opravdu si byli sami sebou jistější. Ale přece jenom prostě potřebují prostě podpořit. Takže moc děkuju za tvé sdílení a přeju ti teda teďkom co nejsnažší roli nebo to, jak zvládnout tu roli maminky, lektorky a učitelky teda nakonec. A já doufám, že se uvidíme brzo naživo. A si třeba dáme ještě nějaký další rozhovor pro ženy. Já budu ráda, když se ty by si třeba pro nás taky něco zase řekla. Mám na webovkách. No jo. Doufám, děkuji moc, bylo to moc milý a přeji teda hezký večer nebo odpoledne. Přesně, ten čas, který to posloucháte. Tak jo, mějte se krásně, ahoj.